Hlavnú rolu vo filme Potom mám schúzku s Jiřím Havelkom. Havelkou? Môže získať len jeden. Ahoj. Nazdar. Co ty tady? Vy se znáte? Juraj Loj. Budete muset trénovat, abyste měl sportovní figuru. A Stano Majer. Jak můžeš být já, když já jsem já? V seriáli... Čo si dovoluješ? Myslíš, že já jsem se o těma prosím? Vytoč můjho agenta. V středu o 20:40 na Jojke.